Neděle dopoledne, YouTube, vy, já, Dabka týdne. Vítejte. Přátelé, vítejte u dalšího dílu Dabky týdne. Dneska jsme vybrali něco, co tak úplně jako nemá tolik společného s kryptem, i když možná, že to má společného víc, než si myslíme. Dneska se společně budeme bavit o aplikaci s názvem OpenCourt. Možná vám to něco připomíná, protože druhá půlka slova je stejná jako to, co my tady komunitně používáme úplně nejvíc, a to je Discord. OpenCourt je DAO, který se rozhodlo postavit něco na styl Discordu, nicméně udělat to tak, aby to bylo co nejvíc Web3. Vy víte, že Discord už vlastně dneska se taky snaží nějakým způsobem být Web3, máte šanci mít nějaký jako NFTčka, na základě kterých můžete řešit přístupy na různý servery na Discordu. A OpenCourt jde ještě dál. Chce být decentralizovaný, chce, abyste si do budoucna mohli svůj vlastní server hostovat někde u sebe doma na počítači. A pokud se chcete přihlásit na OpenCourt, tak absolutně nepotřebujete ani jméno, ani příjmení, ani e-mailovou adresu. Stačí vám, když máte nainstalovaný MetaMask, protože největší bonus OpenCourtu za mě, kromě toho, že graficky mi přijde jako daleko víc sexy, než je třeba Discord, tak samozřejmě možnost přihlásit se Web3 peněženkou, to znamená MetaMaskem nebo čímkoliv, co nabízí Wallet Connect. To je číslo 1. Můžete tam mít různé tokeny, zatím to samozřejmě není spárovaný s Patreonem, nicméně jsme v kontaktu s vývojáři OpenCourtu, kteří nám slíbili, že se na to podívají, aby jsme třeba mohli přemigrovat, protože už si stavíme na OpenCourtu vlastní server. A vy máte aktuálně šanci rozdělit lidem tokeny a vlastně na základě těch tokenů tam řešit ty práva, do jaký růmky kdo může, do jaký růmky kdo nemůže. Můžete tam postavit DAO, můžete tam vyvolat hlasování. Prostě se mi to hodně líbí. Pojďte se na to podívat, jak to vypadá v praxi. Tak my se právě teď díváme na úvodní stránku aplikace OpenCourt. Vidíte, že tady už jsou na začátku nějaký servery, který na OpenCourtu běží. Dostali jsme nabídku, aby v této hlavní stránce byl i náš server, protože to zkoušíme stavět paralelně na Discordu a na OpenCourtu. Asi by se mi líbilo i přejít na OpenCourt, nicméně jsme domluvení s komunitou vývojářů, s kterou poměrně aktivně komunikujeme, že tam budeme vidět až ve chvíli, kdy budeme mít ten Discord kompletně celý nastavený, nicméně programátoři z OpenCourtu nám chtějí pomoct s nějakým převodem patronátu a tak podobně, byť se to dá tady řešit s tokenama, takže musíme najít nějakou cestu. Tak, tady dáme, že chceme začít startovat a vidíte, že máte prakticky dvě možnosti. Buď se můžete přihlásit právě svým MetaMaskem nebo nějakou Web3 peněženkou, anebo můžete použít klasický e-mail, jako si přihlašujete do Discordu. Ale právě to, v čem je OpenCourt krásnej, je právě to, že mají zabudovaný přihlášení se Ethereum, umí to, že jo, ty NFTčka, umí to různé tokeny a tak dále. Takže dáme MetaMask, podepíšeme přihlášení. V tu chvíli si mě to už pamatuje, vidíte, že už tady mám svoji ikonku a sem tady máme Discord náš kryptovláďovský, jak vidíte, tak zatím jenom opravdu pár růmek, respektive růmky jsou připravený, ale jsou poschovávaný, protože právě musíme vyřešit ještě to, jakým způsobem tady budeme dělit členy. Jirka Čepelka si zamakal na tom Discordu, tady vidíte, že máme nějakou růmku Představ se nám, což vyplňují vlastně lidi, jako když přicházejí, tak Vektor to samozřejmě zabil hned na začátek, P Maximalista, El Popo je kokot, já jsem já. A už tady máme dokonce i Pekyho, vidíte, že tady máme lidi právě z OpenCourt týmu. Tak zatím je nás tady pár, makáme na tom, vidíte, že ty růmky jsou víceméně jako prázdný, tady se zatím jako povídáme, ale už to nějakým způsobem funguje. Výhoda toho doopravdy je ta, že když se podíváte tady do nastavení
svýho, tady někde, settings, tak v profilu vidíte, že si můžete právě přidat nějakou svoji ENS doménu, pokud ji máte na své peněžence. Vidíte, že až to tady rozbalím, tak mám tady 3 domény, které držím na této peněžence, takže se vlastně můžu vybrat, kterou mi to bude hlásit, takže máte rovnou vlastně vyplněný to uživatelský jméno, nebo si ho samozřejmě můžete vyplnit bez toho ENSa. Jako avatar si můžete vybrat nějaký NFT, který držíte na té peněžence, a nebo zase si můžete nahrát v obrázek nějaký váš tady jako koment, celkem jako jasný. Vidíte, že to máte propárovaný, já se takhle ještě vrátím. Vidíte, že to máte propárovaný s Twitterem, že jo, můžete tam dát webovky, klasika, pokud máte nějaký pop-upy, který já mám na jiný peněžence, to já si se musím ještě předat, tak jsou tady vaše pop-upy, jsou tady vaše NFT-čkové itemy. Jako je to opravdu fajn. Výhoda toho je, že ve chvíli, kdy vlastně, teď to není spárovaný s Patreonem, nicméně ten kód je open source, takže určitě z toho někdo chopí, nicméně v současné chvíli vy jste schopní rozdělovat lidem, kteří jsou členi toho Discordu, toho OpenCordu, nebo ti, kteří tam chtějí přijít, tak vlastně jste schopní ty jejich role aktuálně řešit tokenama a jste vlastně schopni rozdat nějaký patronský tokeny a potom jim dát tady práva, kdo s jakým tokenem může do jaký roomky. To je samozřejmě cesta, kterou to udělat, ale teď jako nějaký přechod z patronátu je asi jako blbě. Ale dají se tady dělat i hlasování, je to opravdu postavený pro DA, takže jsou tady snapshoty. Za mě je to jako daleko víc sexy než Discord, byť jasně, mraky věcí tomu chybí, o tom asi jako žádná, ale pro mě je ta apka opravdu moc fajn. Pokud byste se někdo k nám chtěli na OpenCord přidat, tak dole pod videem máte zvací link. Chtěl bych tady veřejně poděkovat Jirkovi Čepelkovi, který se toho ujal a začíná tam nějakým způsobem zrcadlit ten náš komunitní Discord. Myslím si, že ve chvíli, kdy vyřešíme nějakou migraci Patreonu nebo lidí, kteří mají zaplacený Patreon, aby se uměli přihlásit na OpenCord a mohli jsme jim dát jejich benefity, které v rámci toho patronství mají, tak možná budeme zvažovat nějaký přemigrování na tuhletu otevřenou platformu, protože samozřejmě má to open source code v tom webu 3 a v tom kryptu mají jako poměrně velký cíle, který chtějí do budoucna dosáhnout, takže bych tam asi rád byl. Teď nás opravdu brzdí tahleta varianta, takže řešíme 2 věci, buď jestli nám vývojáři z OpenCordu pomůžou, abychom lidi z Patronu tam uměli dostat. Varianta číslo 2, musíme vyřešit nějakou distribuci tokenů lidem, kteří si zaplatí Patreon, aby vlastně tam mohli mít tyhle ty benefity. Takže to je to, co nás teďka brzdí. Nicméně si myslím, že zatím můžeme společně OpenCord testovat, takže se přihlašte, máte tam vlastně přístup do všech otevřených růmek, který Jirka zatím zveřejnil, a můžeme tam vymýšlet, jak to postavit třeba po těch letech jinak, znova a líp. Jinak, co se týká známky, tak OpenCord má za mě 9, protože se mi to hodně líbí. Přátelé, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau.